Zapejte u dalšího videa. Dneska tady máme hororovou hru, protože to všichni pořád tak chcete, víte, že já to nenávidím, tak jasně, ještě abyste to nechtěli. Máme tady hru, která se jmenuje Rides with Strangers. Je to demo verze, hraje na Kickstarteru už celkem dlouhou dobu. Celá hra by měla vyjít někdy koncem roku, mám pocit. A je to o tom, že budeme stopovat v noci neznámé lidi, protože se musíme dostat na důležitý pracovní pohovor. Hned nám to řekne celou backstory, jenom to musíme zapnout. Jsme Elora a jsem na mojí cestě na hrozně důležitý pohovor do práce ráno přes celou zem. Nasedneš do auta pozdě a vyjedeš směrem k cílové destinaci. Bohužel naše auto se rozbije a kolem nejsou žádné taxíky, aby nás nabrali. Musíme stopovat naprosto neznámé lidi, aby jsme se dokázali dostat do naší cílové destinace. Musíme být ale opatrní, protože nikdy nevíme, co jsou zač. Pojďme na to. Vypadáme vyděšeně na té fotce. Tady to už známe, všechny instrukce jsem si četl, takže toho vás zbavím. A jediný, co tady potřebujeme vědět, je hodně štěstí. Máme tady spoustu věcí, co musíme sledovat. Jako to, jak to začíná být divný. Musíme odpovídat na otázky. A můžeme si rolovat dolů okýnko, to nás dokáže trošku uklidnit. No ale prostě to bude dost strašidelný a nebezpečný. O, to je super! Jsme v lese, kde se někdo ztratil. Dobře. Pojďme se postavit pod šipku. Jede auto, zazumujeme na něj. Pojď, pojď, zamávej, zamávej. Nestihl jsem ho stopnout. Třeba to byl zrovna vrah. Kdo jiný jezdí v noci autem? Já a vrazy. Můžou mě přejet, když budu uprostřed cesty. A auto. Že mě nevidí. Ano. A? Fail? Jak fail? Jak fail? Já neumím ani stopnout auto. Prostě nechtěl zastavit. Tak to byl asi zrovna dobrý člověk. To je špatný. Stopovali jste vůbec někdy v životě? A třeba ne? Ale můžete mi to napsat do komentářů. Můžete se podělit o vaše hororové zkušenosti. Prosím, zastavíš mi? Pojď, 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 pojď. Jak fail? Jak fail? Stůj! Stůj! OK, umřeli jsme. Čekal jsem, že ty auta mají brzdy. Bohužel ne. Dobrá, takže jsme začali hru tím, že nás přejelo auto, který jsme chtěli zastavit. Je super, že začal troubit, ale nezačal zastavovat. To je dobrý. Já to nechápu. Když jsem tu hru zkoušel poprvé, že jsem ji jenom zapnul a chtěl jsem si vyzkoušet, jak se stopuje auto, tak jsem stopnul první auto na první pokus. Teď nemůžu stopnout ani jedno. Ani jedno. Tak jo, máme ikonku na autě. Musíme počkat na tu zelenou. Nice, dobrý, tak už to víme. Dobrej, šéfe. Hele, má tam Bibli na sedačce, to by mohl být dobrý člověk. Nebo ne? Good evening, child. A, dobré. What are you doing out there? Here, jak co tady dělá? Take a seat and let me give you a ride. Okej. Okay. Yes, yes. Please, sit. Vypadá to jako hodnej člověk. Je to kněz, bude to hodnej člověk, 100%. Už zapnout rádio, bude ti to vadit. Aha, ne, nemůžu. This is a dangerous place to be hitchhiking. Fakt jo? What is a precious young thing such as yourself doing out there? Co tady dělám, jo? Dvojka, je to nebezpečný i na nabírání stopujících. I have the Lord to protect me. Jo, máš Boha, který tě ochraňuje, okej. Okay. Stejně se na to podívám.
Když se na ně koukáme, tak by to mělo zabraňovat tomu, aby na mě jako útočili. Kam cestuju? Mám důležitou schůzku, na kterou nemůžu přijít pozdě. Co? Jak se tam musíš dostat dřív než... Co? Co to bylo? Dobrý, musíme se uklidnit. Jak co by řekla moje rodina na to, kdybych stopoval? Já nestíhám odpovědět. OK, doufám, že mě nechce zabít. Třeba to je prostě jenom hodnej pán. Jasně, my když klikáme na tu cestu, tak jedeme rychleji. Cože? Co to meleš? Neuvědomuji si, že by tohle bylo z Bible. Ne, já jsem nevzal tu ceduli, takže teď nejdeme tak rychle. Bracho, uklidni se. Uklidni se. Jo, neměj žádný creepy otázky. Zrychlilo to? Nezrychlilo. Já musím... I have made a vow with God to purge the heretics of this world. Podle mě to je hodnej pán. Podle mě to je hodnej pán, prostě akorát... Hele, má tady Bibli, všechno. Ne, nebojím se Boha. Já jsem nestihl odpovědět. Nestihl jsem odpovědět na to, jestli se bojím Boha, je to špatně nebo dobře. Dobrý, rozptýlil jsem ho, takže jedeme rychlejc. This is a dangerous place to be hitchhiking. What is a precious young thing? Já musím odpovídat, jinak budu mít, jinak mě prostě takhle zabije. Jsem jenom ztracená ovce, která chodí životem. And we shall discover it. To je takovej creep, to je tak strašně velký creep. Já nevím, jestli jako to dokážu dojet až do konce. Quite a ways ahead of us. May I ask, where is it you are traveling to? Domů, jedu domů. I just needed to get away. Jak potřebuješ pryč? What would your family say if they knew you were hitchhiking? To je tak strašně creepy, když mluví. Šéfe, I'm sure they will miss. I mean that they do miss you. Jak? Jakže jim budu chybět? Jak to myslíš? Ne, není to vůbec vtipný. Nech mě bejt. Mě nezajímá žádný tvoje škrábání, lechtání, šimrání, nic. Neznám. Nevím, co myslíš. To je tak nepříjemná situace, já tady s tím nechci bejt. Ona mě za chvíli zautočí, že jo? Co ty děláš? I have made a vow with God to purge the heretics of this world. Co to udělal? Já jsem vyskočil z auta a zemřel jsem.
Nebo jsem přežil? Ne, já jsem vyskočil z auta, tím jsem se zachránil. Aha. Takže takhle my se můžeme dostat do cíle, aniž by nás zabil ten týpek. Chápu, to je dobrý. To dává smysl. Takže se takhle vlastně můžeme dostat až do konce. Je dobrý, že do nás nešel a prostě nás nezabil. Nezastavil a nezabil nás. To fakt dokážu ocenit. To jako, to je fajn. Tak pojď, zaměříme na něj. Ještě ne. Ještě ne, teď. Pojď, blikáš. Blikáš, nice. Tak pojď. Tak pojď. Zdravím, šef. Good evening, child. What are you doing out there? Co tady chceš? Here. Vždyť jsi mě už nabral. Let me give you a ride. Tak jo. Please. Tak jo, budeme doufat, že tady je naprogramovaný jenom jeden člověk, se kterým můžeme jet. Jsme už aspoň v půlce té cesty? Jsme! This is a dangerous place to be hitchhiking. Já vím, že to je nebezpečné místo. Proč se to zajímá? Prostě jeď. I will pray for you. Budem na ně ostrý. Budem na ně ostrý. Co tě to zajímá, kam jedu? Prostě drž hubu a řiď. Well, we have quite a ways ahead of us. Já vím, že máme velkou cestu před námi. Where is it you are traveling to? Domů. Co ty? I just needed to get away. Jo, takže potřebuješ jenom jet pryč, jo? Ty perverzáku jeden! Ty perverzáku jeden! Nech tě bejt! Nech tě bejt! Já nevím, jak tohle funguje! Nevím! Nevím, jak tohle stará funguje. Myslím si, že nedokážeme prostě dojít až do konce. Protože nedokážeme správně odpovídat otázky a... vidíte to? Já jsem mám husí kůži! No, co jsme si odnesli z tohohle videa? Stopování je nebezpečný. Nestopujte s divnýma lidma, který mají divné otázky. Ale asi bych neskákal z auta za jízdy, mohlo by to být dost nebezpečný. Jestli vám můžu říct můj názor. Tak jo, tohle bude asi všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám to líbilo. Hru si určitě ještě zahrajeme, ale asi počkáme, až vyjde celá finální hra, kde bude víc různých možností, s kým můžeme nasednout, protože tohle je opravdu jenom maličký demo, takže pokud se vám video ze hry líbilo, určitě dejte like, nebo mi to napište do komentářů a až vyjde celá verze, tak si ji určitě zahrajeme. Mějte se krásně, čau! Okay.